Zdravím lidi, takže vítejte u mýho předvedení mojí výbavy. Takže tady tak nějak všude leží to, co já si beru s sebou. Samozřejmě tohleto všechno, tady tohleto, narvu do svého expedičního batohu, který má krásných 70 litrů, takže by to nemělo být nějaký problém. Jinak co se týče jídla a tak, tak neberu si vlastně žádné jídlo, je to kvůli tomu, že jídlo se dá koupit v pohodě tam. A není úplně pravda, že bych si nebral žádné, beru si pár nějakých tyčinek a takovýhle věci, které mají velký množství energie, tak se to hodí. Jinak jídlo prostě budu mít tam. A teďka, dobře, tady k vybavení, jako který mám tady. První věc, co bych chtěl zmínit, tak jednu věc mám sponzorovanou tím způsobem, že jsem napsal do firmy Sir Joseph, která vyrábí právě oblečení, které já částečně mám, a napsal jsem jim, jestli by mi nemohli poslat tyhle ty rukavice, což je jejich sponzorský dar. Tohle to jsou rukavice, nějaký označení 8000 něco. Každopádně, tohleto, když já jsem lezl minulý rok, tak jsem měl ten problém, že jsem měl jenom tyhle ty rukavice a na nich ještě jiný, prostě, který jsem si myslel, že by mě měly udržet tak nějak ruce v dobrý teplotě. Fakt to nefungovalo. Vážně zásadně to nefungovalo a moje ruce absolutně mrzly a já jsem musel slíst z hory a no, slíst jsem zpátky do tábora a druhý den jsem šel znovu, kdy mi kolega horolezec půjčil tyhle ty rukavice. Tyhle ty rukavice jsou do minus 30. Je to absolutní nádhera, sice člověk nemůže hejbat prstama samozřejmě, ale když vycházíte horu, jak se nějak prstama moc nehejbáte. A je to dokonalý, tahle věc, já ji prostě miluju. Je to husí peří nebo něco takového a ještě nějaký speciální materiál a tak. A ta izolace je neuvěřitelná, jako tohle době, abych nejraději nosil pořád. Samozřejmě já si beru do toho ještě tyhle ty rukavice, abych, když potřebuji něco udělat, tak abych mohl si sundat tyhle ty rukavice a furt měl pod tím ještě nějaký. Ale tahle věc je fakt úplně super, Sir Joseph absolutně miluju. A je od nich fakt hezký, že souhlasili s tím, aby mě poslali tyhle ty rukavice. Takže děkuju Sir Joseph. Další věc, kterou mám, tak rovnou vezmu další ty věci, co mám od Sir Joseph. Sir Joseph, tohle je spacák, co jsem si koupil už minule. A ten spacák je zase úžasný, protože vydrží krásně do minus 20 a člověk vlastně, když v něm spí, jako když s ním spí na horách, já když jsem byl právě nahoře a spal jsem v něm, tak popravdě klidně ve spodním prádle člověk může spát, protože tohle to je perfektní izolace, super pohodlnej a dokáže se vylízt do takovýhleho malého prostoru ve chvíli, kdy ho člověk zmačká. On samozřejmě velký jak kráva, ale nafoukne se ve chvíli, kdy se vytáhne ven, protože to je peří, není to syntetika. Syntetika většinou jako zůstane tak nějak nahozená na sobě. Poslední věc, kterou mám Sir Joseph, tak jsou tady moje kalhoty. Kalhoty, ty jsou tady taky tuším do minus 20, což je vlastně úplně dostačující. Ty rukavice jsou možná trochu overkill, ale popravdě ty rukavice jako prsty jsou důležitý prostě. Kalhoty, zase klasika, Mike Shandy. Zase mají peří pro jistotu, protože prostě ty syntetické materiály v nějakých případech jsou dobrý a je super, že oni do toho dávají i nějakou syntetiku a tak, ale to peří prostě izoluje úplně nádherně. Poslední věc, co tady mám takovou oblečení, tak to je moje bunda. Ta už není značky Sir Joseph a žádný sponzorský rukavice mi neposlali, takže nevím, proč bych říkal značku. A tato je dostačující zase krásně do minus 20 peří, takže ideál v tomhle případě. Jdeme dál. Další věc, kterou tady mám, tak jsou tyhle ty návleky. Návleky jsou docela důležitý na boty, protože se takhle nedostane sníh vlastně do bot. Je to docela dobrý, zároveň to slouží jako taková další vrstva izolace. Rozhodně se hodí. Návleky jsem minule neměl, musel jsem si půjčovat. Jdeme dál. Takový ty krásné věci. Tady mám uschovaný svoje věci na hlavu, což je moje, dalo by se říct, čála. Takováhle ta hovadina, co člověk dá na krk. Zároveň tady neoprenou masku, velice důležitý. A tady moje uši, což je jen tak jako pro efekt, protože jsem si říkal, že by byla docela sranda, kdybych měl mýpovskou čepici, takhle to. Stejně jako minule jsem si bral finovskou čepici. Dobře, tady mám teda rukavice další. A pak samozřejmě karimatka, protože budu spát na neúplně super povrchu, takže karimatka se vždycky hodí. Chtěl jsem si koupit nafukovací, zjistil jsem, že nafukovací je poloviční velikosti, a takže jsem si řekl, že tak nějak neušetřím dost prostoru na to, aby se mi to vyplatilo, tohle prostě si nějak připnu k batohu nějakým způsobem, ono to zůstane. Další věc, co tady mám, to je moje vesta. Já mám svoji vestu velice rád, protože vesta má spoustu kapes, do kterých se dá narvat spoustu různých věcí. Zároveň vnitřní kapsa, ve který mám mapu a případně nějaký doklady, vždycky dobrý míst. A zároveň tady mám ještě dalekohled a pár dalších hovadin, jako třeba náhradní špunty na berle.
vždycky se hodí, vesta je moje oblíbená věc, prostě tady ta. Další věc je tohleto, což je vak na vodu. To je kvůli tomu, že vlastně to v nějakých případech je dobrý mít si trochu vody, tohle to má 3 litry, můžu si to krásně hodit na záda a potom jednoduše se dá buď zčepovat z toho touhletou hadicí, nebo přímo pít touhletou hadicí. Já to budu mít vlastně pod bundou, což znamená, že to zůstane furt jako v teple, což znamená, že to nezmrzne, že jo, ta voda. A zároveň ta hadice bude schovaná pod bundou, takže by taky neměla zmrznout a bude to úplně v pohodě, takhle můžu pít vlastně i za chůze, což dělat fakt nebudu, ale mám raději tenhle ten způsob pití. Další věc, kterou tady mám, důležitá to věc, tak jsou brejličky. Brejličky jsou s faktorem 4, to je nějakým teda tak, abych prostě mohl v pohodě vidět a nebolela mě hlava, protože na horách, jakmile je člověk ve sněhu v těch 4000 metrech, tak to není úplně příjemný. Člověka může docela bolet hlava, tak je lepší mít tyhle ty věci. Další důležitá ta je samozřejmě nůž, Glock, to je moje klasika, to mám velice rád nosím u sebe v těchto těch případech. To, co samozřejmě musím mít, jsou mačky. Mačky, protože člověk vlastně jde po ledovci, pravda je to vlastně po sněhu, který je na tom ledovci, ale on zmrzne. Lepší je zachytit se trochu do toho sněhu, aby člověku neklouzala noha. V nějakých případech se tam jde pod úhlem 45 stupňů a je lepší být takhle zajištěný. Z toho samého důvodu já mám vlastně cepín, který ve chvíli, kdy dojde na ten větší úhel, kdy už bych musel jít trochu jakože trochu se bát, že můžu upadnout nebo něco takového, tak já bych šel vlastně, berle bych si dal na vestu za záda a cepín do ruky a posouval se víceméně pomocí cepínu a tak, což se vždycky hodí v tomhle případě. Jdeme dál, first aid kit, což je klasika, že jo, prostě bez toho je blbý vyrážet kamkoliv, což je plný prostě všech těch důležitých věcí jako obvazů a tak. Zároveň tam mám ještě nějaký prášky proti bolesti, kdyby mě byla hlava. Prostě to, co se hodí, blbý by bylo vyrážet bez tohoto. Hořák je samozřejmě důležitý kvůli tomu, že si budu připravovat nějaké jídlo, takže abych mohl v pohodě si to připravit. A plyn si samozřejmě koupím přímo tam, protože v letadlech se nedá převážet, což samozřejmě moje klasické ešusové hliníkové nádobí. Bez toho se taky nedá existovat. A tady mám nějaké věci, takový ty důležitý. Beru si sebou multivitamín. Multivitamín jednak kvůli tomu, že jsem si říkal, že bych si dal něco, jako co má aspoň nějakou příchuť, že budu pít jenom vodu celou dobu. A další věc je ta, že obsahuje to železo a když člověk na horách, tak potřebuje velké množství červených krvinek, je dobrý mít něco, co pomůže trochu tvorbě. A tady mám opalovací krém, samozřejmě, protože na horách je to nepříjemný, když se člověk spálí. A já se spálím vždycky zatím. A ještě koukám, že tady mám hozený svůj krásný taktický příbor, což se bude hodit na dělání nějakých, když si budu něco tam kuchtit. Další věc, kterou tady mám, tak mám drženou lampu. To je, není to tak důležitý popravdě, abych měl celou normální čelovku. Ono se doporučuje, aby člověk chodil s čelovkou normálně jako na ten finální výstup, který je v noci. Ale abych se přiznal, na tu cestu docela jsem viděl, neměl jsem nějak problém. Popravdě mě akorát štvalo to, že ta čelovka víceméně mě zvykala furt na světlo a kvůli tomu jsem viděl hůř potom v těch tmavých částech, takže když jsem jí vypnul, jsem nakonec viděl mnohem líp. Takže jako je to takový ironický, ale je to tak v tom případě. A tady mám hezky svoje spodní prádlo, tím myslím to spodní prádlo na zimu. A potom samozřejmě do toho doplním i svoje spodní prádlo, jako spodní prádlo. A zároveň ještě mám lyžařský brejle, který byly viděný na mém Instagramu, a teďka mám hozený na stole a nevzal jsem si je sem. Ty lyžařský brejle mám na výstup, ty sluneční brejle mám prostě na klasický nošení vlastně venku. A potom ještě svůj čutoru, protože tady tohle je dobrý samozřejmě na vodu to, ale ta čutora je dobrá prostě na každodenní pití a tak. Takže tohle je asi moje celkové vybavení. Znovu bych chtěl poděkovat samozřejmě Sir Joseph, protože od nich bylo fakt úžasný, že mi poslali tyhle ty rukavice. Nemusel jsem si je kupovat. Popravdě oni nejsou ani zdaleka to nejdražší, co tady mám, to jako ani náhodou, ale jde o to, že je pěkný, když můžu takhle zasponzorovat. A zítra já teda vyrážím, takže bych ještě rád poděkoval Raybasu, který mi tuhle tu věc zajistil, protože super cestovní kancelář, kde jsem vlastně řekl jenom, co já chci udělat. A oni o všechno se postarali, jenom jsem zaplatil ty věci. Zároveň oni samozřejmě dělají zájezdy i pro lidi, kteří chtějí na konvenční zájezdy.
jako pokud máte zájem někam jet do hor a tak, tak Rajva se docela dobrá volba, mají dobrý průvodce. Zatím se mějte a čau.